Tak, druhá část naší hybridní série bude trik nazývaný Kedai, kočičí oko. Je to vlastně trik, který využívá antispinového točení. To znamená, že pojka se točí do jiného směru, než kam jde ruka. V principu vlastně se to používá i u kytic, u antispinových kytic, kdy ruka jde velkým kruhem pospátku a pojka se točí přitom dopředu. No, my vlastně nebudeme potřebovat jakoby ty otočky navíc, ale pojka bude hlavice pojky opisovat pouze jeden kruh, nebo spíš v tomhle případě elipsu. No, vypadá to nějak takhle. Jestli si všimnete, tak prostě nazývá se to kočičí oko právě vůli té elipsy. Hlavice pojky opíše krásnou elipsu. No a moje ruka jde přitom pospátku. Pojkou točím dopředu. A rukou točím pospátku oproti ní. Nebo spíš tady bych řekl, že pojkou točím doleva a rukou točím doprava. No, samozřejmě to můžu i na boku ukázat, že já potom se ani tolik neseknu. Tak. Tak jak na to? Tenhle trik má takové čtyři pozice, čtyři fáze. Tohle je první fáze, druhá fáze, třetí fáze a čtvrtá fáze. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No a vlastně toho využijeme. Ze začátku, když jsem se to já učil, tak jsem si z klidové polohy vyhazoval pojku nahoru a snažil se ji zase do té klidové polohy vrátit. Největší problém bude asi jakoby vyhodit právě u té hřbetní strany ruky, vnější strany ruky. No. Chcete jenom trénink a myslím si, že po chvíli vám to určitě půjde. Vlastně stačí se naučit tu pojku jenom jakoby vyhodit z té hřbetní zadní strany ruky a vrátit ji do klidové polohy. No a potom už jenom vlastně budete pokračovat v tom pohybu. V podstatě vždycky, když jde pojka dolů, tak jakoby rukou vyšvihnete nahoru. Jakoby hřbetem ruky vyšvihnete nahoru. A vytvoří vám to krásnou elipsu. To bylo točení, kdy pojka šla doleva a ruka se točila doprava. No, naučíme se to i obráceně. To má taky čtyři pozice, ale pojka se točí doprava a ruka se točí doleva. Jej. Tady to vlastně vyhazujete jakoby přední stranou ruky, vnitřní stranou ruky, dlaňovou a zahřbetní to jakoby dopada. Princip je zase stejný, naučíme se to vyhodit a nechat spadnout. Vyhodit a nechat spadnout do klidové polohy. Nejlépe se do těch kočičích očí vlastně vstupuje takovým podtrhnutím jakoby. Když točíte, tak vezmete a podtrhnete tu pojku. To samé se naučíme i druhou rukou, bude se nám to celkem hodit. Zase vyhazování hřbetní stranou.
7 hodin v noc. A vnitřní stranu dlaňovou. Samozřejmě na velikosti vy sami můžete určit, jaký velký kruh budete rukou opisovat. No, většinou je to tak v té střední poloze, je to tak optimální. No, když jsme to zvládli každou rukou zvlášť, tak si to naučíme oběma rukama najednou. A máme krásné kočičí oči. Vlastně ruce mi jdou k sobě od sebe. Ruce mi vytváří krásné kruhy a pojky jdou obráceně. No. To kočičí oko bychom měli zvládat. Točit aj na boční straně, ale to už není problém, že k tomu triku se jednoduše otočím bokem. No, to by mělo být ke kočičím očím všechno a myslím si, že jestli to zvládnete i s izolací, tak další kroky by vám měly jít v pohodě.